Ty si to neseš sebou? Nemůžu. No nemám ráda, když děti tahají pití k sedačce. Maruško, nebuď hysterická kvůli trošce vody, stázka je šikovná. Já nejsem hysterická. Je, já jsem nechtěla. Co jsem říkala? Teď vidíš, jak je šikovná. Já to utřu. Víš co? Utře to babička, když to celý spískala. A ty si vem věci a běž zpátky do ložnice. Děti mají ležet v posteli, když jsou nemocný. Pojď. Prosím tě, to musíš vyvádět kvůli trošce vody. Mami, když se ti to nelíbí, můžeš jít vedle taky. Že máte pro boha, pojď. Nebo ještě tady jednu chytíme. Pojď. No,